Křížovický vrch, tak to je v podstatě taková, řekněme, zelená oáza ve městě, je velice blízko obytných čtvrtí, je tak jako posazen mezi industriální čtvrť a obytnou čtvrť, je to takové, možná by se dalo říct jako takové plíce částí, velkých částí města, jo? Protože pod náma jsou tady Všebořice, Bukov, Klíše, Předlice, jo? Jsme vlastně tady ze všech stran, jsme obklíčeni zástavbou a z té poslední strany, tak tam máme dálnici, jako, jo, takže je to takový až jako ostrov a je tady v podstatě takový jako kus hezké, v podstatě nedotčené přírody. Na Střížovickém vrchu v Ústí nad Labem plánuje místní cyklistický oddíl vybudovat single trail pro horská kola, který má tvořit dětský okruh a okruh pro dospělé. To se ovšem nelíbí místním obyvatelům a některým Ústečanům. Obávají se zavlečení automobilové dopravy, zničení přírody a postupné privatizace kopce pro soukromé zájmy. Z našeho pohledu to není žádoucí vůbec, z víc důvodů. Jednak prostě ta lokalita slouží jako rekreační pro řadu obyvatel města a tady to je vlastně pouze pro zájmovou úzkou skupinu obyvatel. Potom je tam konflikt s tím, že jakmile se tam objeví tyto aktivity, bude narůstat provoz motorových vozidel, tam bude narůstat tlak na vystavění parkoviště a další zásahy, což pro tu lokalitu není žádoucí. Opravdu její výhoda je, jak je klidná a jak blízko ji lidé mají na dosah. A dále, co nám velmi vadí, je ta klasická česká salámová metoda, nebo ten styl, jakým se to vlastně připravuje, bez veřejné diskuze, bez řádného projednávání, bez zpracování biologického hodnocení. A když vyvstane odpor, tak se řekne, dobře, postavíme tady jenom malou část pro děti, ta je vcelku bezkonfliktní, ale už potom se neřekne to B, že ty děti tam budou muset dojet tím autem a podobně. Navíc teď se na to nabalilo pump centrum, že tam má být velký vlastně asfaltobetonový areál, zase pro malé děti. Takovéto areály můžou stát kdekoliv na každém sídlišti. Já je podporuju, mám 4 děti, jsem rád, když děti jsou aktivní, když můžou do přírody, ale není potřeba to dělat v takhle klidné lokalitě. Prostě je na to řada lepších míst v Ústí nad Labem i městských pozemků, kde by to bez pochyby šlo. Střížovický vrch byl už ohrožený několikrát, a to hlavně záměrem, a byl to záměr města Ústí nad Labem postavit zde krytou z halu pro sjezdový lyžování, což by ukouslo vlastně celý kopec a proti tomu se vzedmula velká vlna právě od občanů nejen Klíše, ale i dalších občanů Ústí nad Labem. Pak tam byly taky záměry zpevnit plochu nahoře na Střížovickém vrchu a vystavět tam tenisové korty, což nám taky připadalo, že se spraví silnice na Střížák, budeme jezdit až k tenisovému kortu. Ne, že bych měla něco proti tenisu, ale zrovna ho dělat uprostřed lesa, uprostřed poslední volné krajiny, která je takhle vemklá mezi čtvrtěma, tak nám to taky připadalo nesmyslný. Poslední, co jsme řešili jako občanská aktivita, bylo to, že město Ústí nad Labem, úřad městského obvodu město, prodal před rokem 2010 pozemek, na kterém bylo fotbalový a škvárový hřiště na nohejbal soukromníkovi a vlastně v územním plánu mu to převedli jako pozemek na výstavbu z veřejného pozemku. Přišli jsme vlastně o dvě hřiště na úpatí Střížovického vrchu díky tomu. Tady by to mělo být. A co se týče toho dětského trailu, tak ten by tady jako začínal, bylo by tady nějaký hrb a pak by to vlastně šlo tady takhle jakoby po povrchu. Nešlo by to do toho svahu, ale bylo by to tady na vrchu, takhle vlastně asi, já nevím, 300-500 metrů takhle jako dolů a potom by se ty děti měly vracet po tady té cestě, která je dneska teda průjezdná pro auta, tak by se jako, je to jako hlavní taková příjezdovka na Křižák, tak po ní by se měly vracet zpátky, jako na ten takový malý okruh by to měl být. Tak je to věc, která se tam hodí, tam už vlastně jsou cyklisté, konají se tam i párkrát do roka závody, je tam cyklistický oddíl,
který nijak ten kopec nedevastuje. A navíc teď, co tam má být, tak je taková vlastně první zkušební dráha několik set metrů a po roce se vyhodnotí dopady, které to má. My si myslíme, že ty dopady nebudou skoro žádné, že tam budou jezdit hlavně rodiny s dětmi na takovou jednoduchou dětskou single trailovou trasu. A myslíme si, že to je takové vhodné doplnění sportovních možností pro ústecké rodiny s dětmi. Jenže působení cyklistů na Střižáku není tak bohulibé, jak tvrdí náměstek primátora. Na vrcholu u hospody funguje pump track, který ale dnes připomíná spíše smetiště. V lese jsou budované ilegální stezky, včetně prkených překážek. Osobně proti trailům na Střížáku, na Střížovickém vrchu nic nemám. Mám problém s tím, že to přitáhne další dopravu na Střížák. A už to vidíme od té doby, to už je 6 let, co tam cyklistický oddíl mládeže trénuje, terénní cyklistiku, tak už to už během té doby narostla doprava přímo na Střížák, přímo na kopec. Za mě ten záměr je potenciálně rizikový z hlediska zachování toho přírodního prostředí a jaksi uživatelské přívětivosti pro všechny skupiny obyvatel Ústí. Zároveň nejsem nějaký jako principiální odpůrce těch single trailů, dokonce měla jsem možnost se s iniciátory toho projektu a se zástupci vedení města projít tu trasu, kde by měla vzniknout ta první etapa, ten dětský jako malý single trail, a vlastně mi to přijde jako záměr, který by se tam docela hodil, nemusel by mít žádné nějaké závažné dopady na to prostředí. Obávám se spíše trochu těch nepřímých možných dopadů, které by to mohlo mít. To znamená přitáhnutí další dopravy, další intenzity jako pohybu motorových vozidel na tom Střížáku, a pokud se tohle podaří nějakým způsobem tomu zabránit a pokud se zároveň podaří zajistit, že nebudou, že to vedení toho trailu jako nezasáhne, neohrozí nějaká přírodně cenná místa, tak se domnívám, že ta první etapa by za dodržení těchto podmínek mohla být realizována. První část jakoby z našeho hlediska je nejméně problematická, ale zase si myslíme, že to nebylo řádně posouzeno. Prostě je to biotop zvláště chráněných druhů. Když jsme to procházeli vlastně přes 14 dny i s realizátory, tak i přesto, že nebylo vhodná roční doba, jsem tam zaznamenal krkavce velkého, straka půda prostředního, což jsou zvláště chráněné druhy, takže podle zákona by měli mít výjimku na tyhle ty druhy. Ano, je to vlastně vedle stávající Dantovy stezky. Nebude to pravděpodobně velký zásah, ale i tak to generuje prostě řadu problémů a dalších otázek. Je tam řada dutých doupných stromů. Samozřejmě realizátoři říkali, nechceme do nich nějak zasahovat, my to chceme mít v hezkém prostředí, ale vlastně okamžitě se tam řeší provozní bezpečnost. Jakmile tam budete mít stezku, kde jezdí malé děti na kole a vedle ní bude suchý strom, jehož pád hrozí, tak prostě okamžitě samozřejmě bude tlak na toho pokácet. Zatímco teď vlastně tam stojí dál od stezky, nikomu tam nevadí a mohou v něm hnízdit prostě živočichové. Takže i z našeho hlediska i talenta vlastně minimalistická varianta je problematická a byli bychom mnohem radši, kdyby byla realizována někde jinde, třeba na jezeře Milada, nebo takovýto track může být určitě i někde jinde ve městě prostě dobře dostupný. Pak je teda ten plán číslo 2 nebo bod druhý, který by měl teoreticky vzniknout zhruba po roce po posouzení toho, jak to funguje tady na vrchu, a to by už měla být taková náročnější single trailová trasa, která by vedla takhle v tom svahu. Jo? Tady by se takhle šla, kousek by snad šla jako podobně a pak by se tady zakousla a takhle by v tom svahu to tady takhle objela, tady tu vysílačku, a někde by byla vyústěna vlastně dole jakoby na té cestě a zase by se sem vraceli ty trailisti, cyklisti by se vraceli sem nahoru. S tím, že tahle to už jako mi přijde jako poměrně jako problematičtější z mého laického hlediska. Prostě by to znamenalo zářez do toho ostrého svahu, což by zase znamenalo možná nějaké splachování půdy nebo sesuvy nějaký minimální. Určitě by to znamenalo prosychání, vysychání toho profilu. A jako tady to je jako dost jako taková exponovaná plocha. Tam už si jako to nedokážu představit,
bez předchozího regulérního procesu posouzení vlivu na životní prostředí. Ta druhá etapa už je prostě v úplně jiném terénu, je to prudký suťový svah, kde jsou vyhodnotné porosty a je to vlastně v současné době velmi klidné území, kam se živočichové stahují vlastně z těch jiných rušnějších částí Střížáku. A já jsem přesvědčený, že jakmile se vybuduje první krok, tak bude velký tlak na to vlastně vybudovat ty další části. Takže já vlastně osobně bych byl proti stavbě single trailu na Střížáku. A i když jsem se bavil s paní inženýrkou Peřinovou vlastně tady na referátu životního prostředí magistrátu, tak její postoj je velmi podobný prostě, ale to jejich vlastně stanovisko bylo trošku jiné, ale vlastně když jsme se o tom bavili osobně, tak oni taky by to raději viděli někde jinde. A sama má negativní zkušenost vlastně s nelegálními single traily v Krušných horách, kde nad Télnicí vzniklo 10 kilometrů single trailů, pravděpodobně z dílny stejných lidí, jako teď se snaží tady vlastně budovat single traily na Střížáku. A tam už to řeší policie, tam prostě jako to došlo tak daleko, že to s tím nesouhlasí ani vlastník pozemků, nežádali vlastně žádná povolení a nic, takže si myslím, že potřeba přistupovat velmi opatrně k téhle problematice. Cyklistický oddíl se hájí kladným stanoviskem odboru životního prostředí pro první okruh. Stanovisko tvoří ovšem pouze e-mail od vedoucí odboru Markéty Peřinové, která uvádí, že může provést biologické hodnocení u druhé části projektu s odkazem na zvláště chráněné druhy živočichů. Není ovšem jasné, jakým způsobem a na základě jakých podkladů dospěla vedoucí odboru životního prostředí k tomu, že v první etapě k zásahu do biotopů zvláště chráněných druhů živočichů nedojde. Neznám úplně detailně ty legislativní podmínky, ale jsou tam zvláště chráněné druhy živočichů, prostě měly by mít výjimku na zásah do biotopu zvláště chráněných druhů, takže si myslím, že by mělo být provedeno biologické hodnocení. Ono to může vypadat směšně vlastně takhle skoro v městském prostředí, ale je to opravdu hodnotný biotop, takže by litera zákona měla být dodržena. Moje hlavní otázka je, jestli se teda bude dělat biologické hodnocení tady toho projektu a po případě za jakých podmínek. Jak jsem řekl, životní prostředí k tomu dalo kladné stanovisko. Rozumím tomu dobře, že to biologické hodnocení teda nebude. Je to tak. Nebude. V tuto chvíli tam nemusí být to biologické hodnocení na tenhle tu první etapu, protože místo toho tam bude vlastně rok pozorování a je to vlastně v souladu s vyjádřením odboru životního prostředí. Takže s tím i ten předkladatel, ten, který bude realizovat tu trasu, tak je v kontaktu s odborem životního prostředí a my samozřejmě nechceme, aby se tam dělo cokoliv, co by bylo v rozporu se zákonem nebo s jakýmkoliv předpisy. Předpokládám, že odbor životního prostředí to tedy vyhodnotil tak, že ta první etapa, ten single trail, nebude představovat ten závažný zásah, pro který by bylo třeba biologické hodnocení, které samozřejmě by bylo vhodné udělat, domnívám se, možná nejenom pro tenhle jeden trail, ale určitě pro celý ten záměr. Za mě by minimálně to plánování té trasy mělo skutečně být konzultováno přesně ta zákruta, když řeknu, by měla být konzultována s odborníky v oblasti životního prostředí, tak aby nedošlo k ohrožení nějakých třeba cenných stromů, které tam jsou, nebo nějakých jiných součástí toho biotopu živočichů, kteří tam žijí. Na Střížovském vrchu vlastně z těch nejcennějších druhů živočichů, tak jsou to druhy vázané na les, takže je to třeba strakapout prostřední, datel černý, hnízí tam pravděpodobně také někde v tom dotčeném území jestřáb lesní, určitě se tam vyskytují krkavci velcí a vlastně řada dalších druhů. Nutno podotknout, že vlastně žádný cílený průzkum tam zatím nebyl proveden, ale letos bych se tomu chtěl věnovat a jsem přesvědčený, že těch druhů tam bude potom ještě několikanásobně více. Vypadá to, že první část single trailu se tak bude realizovat bez řádného posouzení dopadů na životní prostředí, a to přesto, že se v místě nacházejí zvláště chráněné druhy živočichů a zákon výslovně říká, že před zásahem do jejich biotopu musí dojít k vydání výjimky. O něco lépe to dopadlo s dopravou.
Včera tam od pana primátora jednoznačně zaznělo, že se plánuje zákaz vjezdu a uzavření i těch dalších příjezdů do toho centra na ten vrchol Střížáku. A pokud se nepletu, tak pan primátor řekl, že o tom rada bude rozhodovat za 14 dní nebo za měsíc, až bude zajištěno, že všechny tyto podmínky, včetně toho omezení vjezdu, jsou splněny. Takže já teď to vnímám tak a jsem za to velmi ráda, že nejdřív musí dojít k tomu, že bude omezen vjezd a teprve poté rada rozhodne o tom, že se povolí vlastně to vybudování toho trailu, toho dětského, té první etapy. Zákazy vjezdu motorových vozidel tam budou dříve, než tam bude ten single trail. Co ale bude s ilegálními traily, které jsou na Střížovickém kopci už dnes? Během natáčení jsem narazil na zcela nově budovaný trail přímo pod vysílačem. Kromě téměř dvoumetrových překážek zde někdo pokácel i stromy a začal si z nich budovat překážky. Nepodařilo se mi zjistit, zda jde o povolenou stavbu a povolené kácení na městských pozemcích. Naštvanosti a nedůvěře místních obyvatel vůči městu a cyklooddílům se ale nelze divit. Ten dotaz byl, jestli jsou tam legální traily, pan Vácha říká, že jsou, ano. Tak ale pak mi řekněte, kdo se o ně bude starat, protože to tady nikdo na to neodpověděl. A upřímně, když jsme projednávali tu záležitost, tak jsme se o stávajících žádných trailech nebavili. Tyhle ty samozřejmě s těmito traily, které tam už jsou historicky, tak já samozřejmě nemám nic společného. A budeme brát jako nelegální? Oni nejsou nelegální, oni podle informací, které mám, dneska jsem si to znova prověřoval, tak byly kdysi byly povoleny. A prošly ty traily, teda co byly kdysi povolený, stejným testováním a stejně náročným výběrem a diskuzí jako tyhle ty nový uvažovaný? Tak bychom se asi k ně měli vrátit a v tento moment bych je považoval za nelegální, protože za ně nikdo nese ani odpovědnost, nespravuje a nic ne. Tak pak by měli postoupit to samý. Jako ty nelegální měli bychom zrušit, protože podporujeme jenom traily, o který se někdo stará, který jsou spálený tedy těma majetkovýma záležitostma, stranou přírody, sportovci a tak dále. Souhlasím, že je potřeba to nějakým způsobem regulovat a zabránit tomu živelnému vznikání nějakých překážek a skoků, které jsou tam v tom lese. A můžu jedině říct, že se na to podívám jako zastupitelka, budu se na to ptát, čí to je, budu se ptát, jestli to třeba bylo povoleno, kdo to povolil a za jakých podmínek, protože je samozřejmě jako nesmyslné, aby cesta, která se má budovat, single trail, který se má budovat vedle stezky pro lidi, musel projít nějakým poměrně složitým schvalovacím procesem a aby skoky, které jsou někde uprostřed lesa, mnohem výraznější zásah do té přírody, tak aby nepodléhal žádným podmínkám, takže určitě se na to podívám. Střížák nepatří několika obyvatelům, kteří bydlí tam někde blízko, ale patří všem Ústečanům, stejně jako jiné pozemky, které tady v Ústí jsou, takže myslím si, že je potřeba, aby všichni byli tolerantní a aby se prostě na tom kopci všichni srovnali. Já si myslím, že to je možné. Nechceme to, aby to bylo nějak na stůl nebo nějak narychlo, takže by to pravděpodobně šlo do rady, která bude 12. dubna, myslím, že bude příští rada. Tak tam do té doby by měla i ta diskuze, která byla vlastně vyhodnotit a dát do obsahu toho jednání rady do důvodové zprávy i do usnesení, abychom rozhodovali na základě všech připomínek, aby nikdo se necítil, že je nějak utlačován nebo podobně. Neustále v určité periodicitě se vždycky vynoří takový nějaký jako nápad, jako jak to tady udělat jako krásné pro lidi a pro děti a tak. A ono teď, já si myslím, že teď je to tady krásný pro lidi a pro děti a pro všechny a je důležitý si pokusit to tady nějak udržet v takové podobě, jak to tady je.